A přesně o tom budou dnešní krátké horory. Tohle jsou ti největší borci. Hlavně pak moje fialové ruky. Kapsran 42, Studio Wolf TV, Tereza Kubátová, Strovex, Alzík, Alzík, Mr. Arbix a Wendy Hejduková. Díky. Dámy a pánové, další krátké horory, nebudeme to zdržovat a pojďme rovnou na to. První se jmenuje Portrét strachu. Dívka truchlí za smrt svojí sestry. Je z toho zničená. A tak sestru poprosí o znamení, že ji slyší, ale nic se neozve. Jen dál zní vzdálená bouře. A tak si jde lehnout, když v tom se prudce zavřou dveře od její ložnice. Jde to radši zkontrolovat, ale nikde nikdo. Když se ale vrátí zpátky do svého pokoje, všimne si, že fotka její sestry zmizela z rámečku. A pak začnou blikat světla. A když se podívá zpátky na rámeček, je v něm místo fotky vzkaz. Jsem tu s tebou, Grace. Grace je šťastná. Myslí si, že to je vzkaz od její sestry, ale je? A pak Grace uslyší škrábání na zeď a uvidí, jak se v pokoji hýbou věci. A pak se prudce zavřou dveře. A když je otevře, něco tam stojí. A tak je zase zavře. A pak se začne houpat křeslo. Samo od sebe. A když se na něj dívka posvítí, přestane to. Grace je vyděšená. A tak se schová pod peřinu. Emily? Zeptá se Grace. A v tom praskne žárovka. Emily sahá po baterce a nevšimne si, že je v rámečku nový vzkaz. Baterka nefunguje, a tak se místo ní vezme zapalovač a zapálí svíčku. A v tom se toho vzkazu všimne. Stojí tam, Bůh si ji nevzal. A pak něco uvidí v odraze. Ale nic tam není. Ale vypadá to, že je něco ve skříni. Nech mě být, křičí Grace. A pak uslyší ten hlas, jak z dálky volá její jméno. Zní jako hlas její sestry. Jde otevřít. A za dveřmi je silueta dívky, která ji prosí o pomoc. A vypadá to, že je to opravdu Emily. A ptá se, co se mi stalo. A pak svíčka zhasne. A oni tam zůstanou v temnotě. Emily? Zeptá se Grace. Tohle nebude Emily. Hele, takhle, jako tohle bylo fajn. Natočený je to suprově, zahraný je to suprově. Jo, používá to nějaký klišé, fajn. Ale byla to teda ta její sestra, nebo nebyla? Stalo se z ní něco? Nebo to byl jenom nějaký démon, který využil smutku té sestry a napojil se na ní? Kdo ví. Každopádně bylo to fajn, rozhodně to nebyla žádná velká hrůza, ve smyslu hrůza jako špatný, takže asi v pohodě můžeme jít dál. Další od ACM Official, našich klasiků, a jmenuje se Mukbang. Mimochodem chci upozornit, že jsou tady detaily na to, jak lidi jí skoro až nechutně někdy jídlo, takže snažím se to minimalizovat, ale opatrně. Dívka dělá mukbang a rozhodne se překonat světový rekord. 15 balení nudlí snězených za 10 minut. A video bylo úspěšné, během chvíle má 10 000 lajků. Jenže pak dívce přijde zpráva. To video je upravený, je to fake. A pošle jí záznam toho, jak na chvíli vypla natáčení a jídlo vyplivla. Emily si říká, odkud ty záběry jsou? Kde je ta kamera? A pak ji najde, na stropě. Napíše tomu člověku, že zavolá policii a on jí řekne OK. A já zveřejním to video. Což se dívce moc nehodí, protože je influencerka a tohle by jí mohlo připravit o peníze. A tak se toho může zeptat, co chce. On řekne, udělej to znova a pořádně, na streamu. Dívce se do toho moc nechce, říká, tohle přece není možný sníst. On říká, OK. Jak myslíš? A tak to dívka udělá. Zapne stream. A tak je před ní znovu 20 balení pálivých korejských nudlí. Dívka začne jíst a s každým soustem se jí zvětšuje břicho. Nestíhá to, zbývají asi 2,5 minuty. A ona není ani v polovině. Ten temný člověk, který natočili, píše, čas skoro vypršel. Už nechce. Nemůže. A ten člověk jí píše, že pokud nebude pokračovat, tak všechno zveřejní. A pak dívka omdlí. A v tom přijde jí spolubydlící a řekne, vypadá to, že si Carly vzala až moc velké sousto. Hele, takhle, mě na tomhle kanálu baví, že oni vždycky vezmou nějaký trend. V tomto případě to byl mukbang, který ve své době byl fakt jako populární. A vždycky na to nějakým způsobem nalepějí něco hororového. Tady prostě vzali to, že nějaká influencerka, mukbanger, no to je jedno, prostě někdo takovej, nafejkoval challenge a někdo ji donutil ji udělat opravdově a ona to úplně nezvládla. Jakože není to nic světoborného, ale baví mě, že právě berou tady tyhle ty skutečný trendy a snaží se na ně něco zaobalit. Někdy to vyjde líp, někdy hůř, tohle bylo tak jakože ok, ale co tohle video vyzdvihuje o hodně příček nahoru, je ten chat na tom livestreamu. Když se podíváte, kdo je v tom chatu, tak je to třeba Denny T z Osvícení, který teda jen tak řekne Redram.
nebo McClane ze smrtonosné pasti, který říká Yippee-ki-yay, nebo Freddy Krueger, který řekne vítej v hlavním vysílacím čase, což jsou jako vlastně jejich hlášky, no. A takových je tam víc, co, je tam iCarly a spousta dalších, Chucky tam třeba je. Takže to je hodně krásný detail, to mě baví. Mimochodem existuje druhá část, která se jmenuje nečekaně Mukbang 2, tak se na ní můžeme podívat. Samozřejmě i tady platí, že někdo bude jíst, takže to může být trochu nechutný, tak bacha, Mukbang 2. Carly přežila mukbang, ale je v nemocnici. V tom jí přijde zpráva. Nezvládla si challenge, ale dám ti ještě jednu šanci. 10minutovou burger, hranolky a nugetky challenge. Dívka říká, prosím už ne, naposledy jsem málem umřela. Ale ten neznámý pokračuje. Udělej to, nebo se všichni dozvědí, že si podváděla. A dívka souhlasí. V tom jí někdo přiveze jídlo. Přímo do pokoje. A tak to dívka zapne. Musí sníst 4 cheeseburgery, 2 porce velkých hranolek, 20 nugetek a zapít to 2 kolami. A tak začne jíst. Zpočátku to vypadá dobře. A ona to za pozbuzování okolních lidí dokáže. Ale pak se tou poslední nugetkou začne dusit. A i když je v nemocnici, nikdo jí nepomůže. A na konci se tam ukáže sestra. A my zjistíme, že je to ta její spolubydlící. A řekne, zdá se, že se Carly zalkl vlastními ambicemi. Tady už je vidět, že to trošku trolej, mimochodem lidi v chatu jsou taky fajn, Ash z Evil Dead série, Neo z Matrixu a tak dále, tak dále. Tady bych se spíš zamířil na to, co tam dělá pořád ta spolubydlící a proč se tak zvláště kouká do té kamery. Moje hypotéza je, že ona je ten neznámý, respektive ta neznámá. Proč? Nevíme, ale dávalo by to smysl. Pokud ne, tak měla Carly jenom smůlu na spolubydlící, kterým je u zadku. No, pojďme od toho a podívejme se na další film od ACM Official a to je Don't Lie. Influencerka streamuje. Oslavuje se svými fanoušky 500 000 odběratelů, když v tom se za ní někdo objeví. Lidé jí to začnou psát v chatu, ale ona si toho nevšímá. Do poslední chvíle, kdy ten muž chytí za hlavu a rozbíjí hlavu o kameru. Ale byl to jen prank na její fanoušky. Ten muž byl její přítel. Je z toho nadšená, že vyděsila svoje fanoušky, protože jí to přece přinese nové odběratele. V tom mi přijde zpráva. Vím, že to byl fake. Neměla by zlhát svým fanouškům. A v tom se z kuchyně, kam před chvíli odešel její přítel, ozve rachot. Jde se tam podívat a uvidí ho sedícího na zemi. Ptá se, co je? Proč tam sedí? Ale on pořád neodpovídá. A když do něj šťouchne, bezvládně spadne na zem. A v tom někdo na jejím mobilu, který si nechala v pokoji, zapne stream. Dívka je vyděšená. A když se otočí, ještě vyděšenější, protože tam někdo stojí s jejím mobilem v ruce. Ona nechápe, ptá se, kdo to je, jak jsi tam dostal. Ten chlápek vytáhne nůž. A se slovy, neměla si lhát svým fanouškům, jí bodne do břicha. Nevím, jestli to může algoritmus nebo náhoda, ale dostali jsme docela podobný téma o influencerce, která lže svým fanouškům, i když teda trochu zlověsněji řekněme. Ono je jako jedna věc nafejkovat challenge, to je sice debilní, ale fakticky tím nikomu neubližujete, ale je druhá věc nafejkovat to, že vás někdo přepadl, tím můžete ublížit minimálně psychicky spoustě lidem. Vzali teda tohleto a zase je tam teda nějaký trest. Nicméně na rozdíl od těch předchozích videí, kde jsem chápal, jak by se mohlo stát, že ten člověk věděl všechny ty věci, respektive teda tu jednu věc, protože to mohla být ta spolubydlící a i kdyby nebyla, tak tam prostě měl nainstalovanou tu kameru. Tady úplně nechápu, jak rychle to ten člověk zjistil, respektive jak rychle se dokázal dostat na to místo. To skoro zní, jako kdyby byl nějak u toho plánování, nebo slyšel to plánování, což nám teda ten film nenaznačí, ale dávalo by to smysl. Protože jinak nevím, jak se tam tak rychle mohl dostat. Každopádně bylo to fajn, já mám prostě ACM Official rád. Zase nic převratného, celkem klasický, ale ok. No a když jsme u ok, tak si můžeme pustit krátký horor jménem OK Google. Zaplo mi to Google, to je vtipný. Muž poprosí Google, aby vypl televizi. A chystá se jít spát. Když v tom Google odpoví na příkaz, který mu nezadal. Dobře, zapínám světla nahoře. Muž řekne Google, ať ty světla zhasne. A přesně vteřinu předtím z jeho ložnice něco vykoukne. Muž je vyděšený, vezme do ruky pohrabáč. A jde ke schodišti. A pomalu nahoru do své ložnice, kde ale nikdo není. A v tom Google odpoví na další nevyřčený příkaz. Dobře, zapínám hudbu. Muž je z toho zmatený a tak Google odpojí z elektřiny. Jenže Google to nevadí. A odpoví na další nevyřčený příkaz. Dobře. Zapínáme světlo v prádelně. Otočí se a Google nesvítí. Dokonce pořád není zapojený. Tak co to sakra bylo? Jde do prádelny, ale nic tam není. Když se otočí zpátky, někdo tam stojí. Začne se přibližovat. Říká mu, kdo seš, drž se zpátky, nechoď ke mně. Ta věc se pořád přibližuje. Muž se snaží zapnout světla v kuchyni.
Říká, OK Google, zapni světla v kuchyni, ale Google je přece vypnutý, vypojený, až se najednou zapne. A podivným hlasem řekne, dobře, vypínám světla v prádelně. Tohle mě bavilo, bylo to jednoduchý a zase líbí se mi, že se vlastně rozšiřují ty věci, které nás můžou děsit. Dřív člověka mohlo děsit jenom to, že v prázdném domě uslyší další hlas nebo kroky. Nebo později, že na fotce, kterou vyfotí, uvidí něco, co tam předtím nebylo. No a dneska je pravda, že by mě fakt vyděsilo, kdyby mi Google najednou začal něco odpovídat. A ono je teda pravda, že se mi párkrát stalo, že se jako rozsvítil, jako kdybych mu něco říkal, respektive kdyby slyšel to OK Google. Ale já si říkám, že možná slyšel jenom nějaký zvuk, co mu to připomněl. Že ho mám nastavený na silnou hlas. Proč teď pustila moje písnička? OK Google? Volume max? When all your dreams are dying with no sound. What the fuck? When you're down. OK Google? Stop. No dobře, nebudeme přemýšlet nad tím, že se mu teda ten příkaz nedával, pojďme od toho pryč, jo? Mě to mimochodem připomnělo ještě jeden horor na podobným principu a to je Clap Clap. Pojďme se na to podívat. Clap Clap. Muž hlídá cizí dům. Má lístek z pokyny. Peníze jsou v obálce a nech v noci svítit světla. Světla v domě mají zajímavý systém. Rozsvěcují se a zasínají na tlesknutí. Muž to hned vyzkouší. Přijde mu to fascinující. A tak to zkouší a zkouší. Nakonec usne u televize. A samozřejmě ve spánku zapomněl rozsvítit. V tom ho probudí rána. Jde se podívat dolů. Tleskne a rozsvítí. Nikde nic. Nakonec hasne a odchází nahoru. A pak uslyšíte kroky. Jako kdyby někdo běžel po kuchyni. Znovu tleskne. Podívá se všude pořádně. Nikde nic. A pak to uvidí na schodech. A ta věc zvedne ruce. A tleskne. Muž samozřejmě okamžitě tleskne taky. Hledá tu věc, nikde není a pak je přímo za ním. Lekne se a spadne na zem, udělá si něco s nohou. Pak ta věc zase zvedne ruce. Muž moc dobře ví, co to znamená. Tleskne. Muž tleskne taky. A zase tleskne ta věc. Pak tleskne muž. A takhle pořád dokola. Zatímco se muž snaží uprchnout. Když se dostane až ke dveřím, ta věc je pryč. A tak vstane. A když se otočí ke dveřím, něco chytne za rameno. Ale nic tam není. Ta věc je přímo u dveří. Stojí kousek od něj. Někdy je dobré dodržovat pokyny. Tohle je fajn, líbí se mi to popravdě asi ještě víc než OK Google. Líbí se mi ta jednoduchost. Já si pamatuju, když jsem poprvé viděl zasínání na dálku. A bylo to na dálkový ovládání. Že měli prostě ovladač, že ten vypínač měl nějaký senzor. A možná jsem zažil i to na to tlesknutí, ono to jeden čas bylo docela populární. Dneska už vám stačí Google asistent nebo jiný asistent a mít chytrou žárovku. Stalo by se něco, kdyby ten týpek nechal přes noc rozsvíceno, jak bylo napsáno v těch papírech? Nevíme, ale nejspíš ne. Nebo dávalo by to smysl, že nejspíš ne. Jinak celkem jednoduchý, ale působivý. Další tři krátké hororové filmy na téma Halloween už nyní na mém Hero Hero.